Pro bezpečnost a správnou funkci plynových kotlů je důležitý jejich pravidelný servis. Tento servis vám společnost Termona zajistí proškolenými techniky. Při pravidelné roční servisní prohlídce musí servisní technik v první řadě provést kompletní údržbu kondenzačního tělesa. Je nutné rozdělat kondenzační těleso a zhodnotit jeho stav, provést kontrolu jednotlivých izolací, zjistit, zda není některá poškozená. Je nutné provést vyčištění výměníku mezi trubkovnicemi. Vhodné je propláchnout trubkovnice vodou. Servisní technik má zkontrolovat průchodnost odvodu kondenzátu z kondenzačního tělesa. Hadice musí být průchozí a měl by zkontrolovat průchodnost kondenzátu i přes sifon do odpadního potrubí. Pokud nemůže kondenzát volně odtékat, tak se jeho hladina dostává až do kondenzačního tělesa a kotel přestává fungovat. Navíc může dojít k velice rychlé degradaci různých izolací kondenzačního tělesa. K dalším úkonům patří kontrola tlaku vody v topném systému. Tlak se dá zobrazit v informačním menu nebo přímo pohledem na analogový tlakoměr. Případně je nutné tento systém dotlakovat. Ještě před dotlakováním je ale potřeba zkontrolovat, případně odkalit, odkalovač nečistot. To znamená uzavřít uzavírací ventily před a za odkalovačem, sundat magnetický prstýnek a pomocí ventilu vypustit nečistoty, které jsou zachyceny v odkalovači. Sundáním prstýnku veškeré magnetické částice stečou dolů do těla k ventilku a můžeme je vypláchnout ven. Pokud je odkalovač kombinován i s běžným filtrem, tak odšroubováním této zátky můžeme vytáhnout filtr a provést jeho propláchnutí a vyčištění. Následně znovu natlakujeme a dopustíme topný systém. Posléze zkontrolujeme stav a funkci odvzdušňovacího ventilu, který je vzadu na čerpadle. Měla by se také zkontrolovat těsnost všech spojů vodního potrubí. Důležitá je i kontrola těsnosti celé plynové části. To znamená připojení plynu ke kotli a potrubí, kterým putuje v kotli plyn. Během roční prohlídky se provádí i kontrola tlaku v expanzní nádobě. Nahoře pomocí tlakoměru servisní technik zkontroluje tlak v expanzní nádobě a případně expanzní nádobu podle potřeby dotlakuje. Důležitou součástí pravidelné roční prohlídky kondenzačního kotle je provedení kontroly a seřízení spalování. Kvalita spalování má vliv na účinnost, stabilitu hoření a celkovou životnost kotle. Jako poslední úkon by měl nahlédnout do registru poruch a podívat se, co se s kotlem v minulosti dělo, jestli tam není nějaká porucha, která by mohla mít vliv na něco dalšího. Roční prohlídku servisní technik zaznamená do návodu k obsluze a instalaci. V zadní části návodu je tabulka, do které zapíše roční prohlídku a zároveň vystaví zákazníkovi opravenku. Máte-li jakýkoliv dotaz, kontaktujte náš servis. Rádi vám poradíme. Seznam servisních a montážních organizací najdete na našich webových stránkách.